tady teda, jo? No, já jsem asi půjdu v sobotu, to tady trošku uklidím. Pračka zůstane, jo? Pračka zůstane. To si pak všechno, já vám to napíšu, jo? Jo, já si to taky. Teda vy se ho napíšete. Já si to napíšu, vy to řeknete. A nějakou teda představu o ceně máte, paní Valantová? Co mám? Představu o ceně. To si teď řekneme. Ta masážní vana funguje? Funguje. Počkej, já ti odsu pusu. Jo, to já nevím. To je hezky rozkvetlý, všechno okolo. Tady je to krásný. To jo. Tam máte taky něco takového v tom svém bytě? Tak tam budeš taky, viď.